Na dny od 13. do 17. listopadu se do Litomyšle sjeli členové Erasmus Student Network z celé České republiky a z Evropy na mezinárodní konferenci určené pro členy této největší studentské organizace v Evropě. Erasmus je výměnný program Evropské unie, který vysokoškolským studentům umožňuje na semestr či dva vyjet do zahraničí a vyzkoušet si studium i na jiné univerzitě. Konference v zámecké jízdárně v Litomyšli se zúčastnili i lidé z vedení mezinárodní organizace sídlící v Bruselu. Vznikli jsme v roce 89 jako odpověď na potřebu právě toho programu Erasmus, aby se o ty studenty, kteří vyjíždějí na tu výměnu, aby se o ně někdo postaral na místě na té univerzitě. Aby je někdo uvítal, aby jim někdo vysvětlil, jak věci fungují, aby jim pomohl s formalitami a tak dál. A od toho se to v podstatě začalo odvíjet, že se začaly po univerzitách objevovat jednotlivé buňky té organizace. Tak ty přínosy jsou v podstatě dva. Jeden je ten, řekněme, studijní, kdy samozřejmě na jiné univerzitě se člověk dostane k jiným poznáním. A ten druhý přínos je takový ryze osobní, kdy to člověka rozvine, že může, že se podívá do zahraničí, že se zvykne si na to žít v jiné zemi, zvykne si na to komunikovat v jiném jazyce a třeba mu to pak i otevře možnosti pracovat v zahraničí či pracovat se zahraničními lidmi. Já jsem se zúčastnila vlastně teď na jarní semestr 2014 pobytu v Budapešti a trvalo to 5 měsíců, na to jsem dostala stipendium. A musím říct, že to bylo určitě super a doporučila bych to všem. Tak já studuju práva, to znamená, jednalo se o právnickou fakultu. Co musím teda říct, tak hodně se říká, že Erasmus je spíš taková party zkušenost a taková neúplně studijní, ale není to pravda. Třeba pro mě to bylo hodně přínosné, co se týče studia. A poznala jsem tam lidi a budou to mít kamarádi na celý život. Je to bázováno na tom kreditním systému, to znamená, že dneska už v podstatě každý předmět nějakým způsobem bodově hodnocen i v rámci studia tady u nás v České republice. A ten student získává ty samé kredity, ty samé body i na těch zahraničních univerzitách, to znamená, ty se mu potom zpětně uznávají tady u nás. V podstatě pokračuje ve studiu, pouze studuje trošku jiné předměty. U nás je síť reprezentována občanským sdružením Erasmus Student Network Czech Republic, založeným v roce 2002. Jednotlivé sekce se zaměřují na motivaci a pak i na pomoc místním studentům k výjezdu, ale starají se také o zahraniční studenty u nás. V České republice je 75 univerzit, z toho nějakých 16 nejprestižnějších má ESN sekci, která se stará o Erasmus studenty, a je to vlastně největší je Praha, Brno, Ostrava a potom jsou další jako České Budějovice, Hradec Králové, Ústí nad Labem, jich celá řada. Já jsem začal první jako jeden ze zakládajících členů u nás na univerzitě v Ostravě, na Báňské, tam jsem zakládal sekci, postupně jsem byl reprezentativ pro národní úroveň, až jsem dospěl do stádia, kdy jsem nastoupil v práci a už jsem trošku vypadl z toho studijního života běžného, takže v současné době jsem členem, dá se říct, něco jako dozorčí rada, orgán takový poradní. Naučilo mě to, jak si zorganizovat čas, jak pracovat s lidmi a hlavně v neziskové studentské organizaci je to trošku těžší, protože oni to dělají ve svém volném čase a zadarmo, tak trošku je k něčemu přesvědčit, aby udělali svoji práci, udělali dobře a v termínu, který já potřebuji, a v dostatečné kvalitě. Zahraničních studentů přijíždějících do České republiky každý rok přibližně 7 tisíc a ta čísla stále rostou. Těch výjíždějících je o něco méně, ale snažíme se tuhle balanc nějakým způsobem srovnat. Já osobně jsem se teda do aktivit ESN zapojil ještě před studiem v zahraničí, ale motivovalo mě to právě k tomu, abych studoval venku a byl jsem v Paříži na výměnném pobytu. A bylo to neuvěřitelné, hrozně to posunulo vpřed, jak v oblasti takové jakési mezikomunikační tolerance a rozvoje osobnosti jako takové. Ta samostatnost, kterou člověk získá, je naprosto neocenitelná. Konference v Litomyšli byla zajímavá také proto, že se stala vůbec největší platformou programu Erasmu v historii české pobočky. Zúčastnilo se jí přes 200 lidí z 10 zemí. V pátek je program, kdy se projednávají témata, stěžejní pro další růst a strategii ESN, kdy vlastně sekce hlasují svými zástupci. A v sobotu je doprovodný program, protože zároveň potřebujeme motivovat a stmelit ty nové účastníky, kteří vlastně přišli k nám do organizace. Takže oni se navzájem musí poznat a navzájem si sdílí know-how o tom, jak to dělat, jak to v jaké sekci, na jaké univerzitě dělají a jak pomáhají vlastně těm Erasmus studentům a nějaké nástroje k tomu, které k tomu používají. Plánování dalšího rozvoje, vzdělávacích aktivitách a výměně zkušeností nechyběl ani doprovodný program ve formě her.
Vlastně téma je Hra o trůny, protože snažíme být jakoby sexy pro ty studenty, aby přijeli, aby měli vůbec důvod strávit celý víkend s námi. A používáme to téma jako pozadí pro naši hru. A vlastně to bude taková bojovka, kdy vlastně těch sedm království bude proti sobě bojovat a na konci bude jeden velký národ, který se stmelí a společně budeme bojovat za tu evropskou myšlenku a ujednotíme se pod jedním společným králem a podobně. Od letošního roku až do roku 2020 funguje nový vzdělávací program Erasmus+, podporující spolupráci a mobilitu napříč odvětvími vzdělávání, odborné přípravy mládeže a nově i sportu. Program na sedmileté období bude disponovat značnou částkou 14 miliardami 700 miliony eur. Kromě toho ale stále funguje už osvědčený program Erasmus na školách. Celá naše evropská sekce, kde má 467 univerzit zapojených, má projekty na každý rok. A na každý rok je jiný projekt. Jeden z nich je Social Erasmus, kdy vlastně třeba máme, že připravujeme mezinárodní jídlo pro homeless people, pro bezdomovce. A jeden z dalších podprojektů je Erasmus in Schools, kdy vlastně my se snažíme zapojit už studenty od střední škol, kdy vlastně máme už zkušené naše členy, kteří byli na Erasmu a ti motivují studenty už na střední škole, aby vlastně vyjeli, aby udělali mezinárodní zkušenost, aby vlastně následovali tu myšlenku Evropské unie, mobility a pracovních příležitostí jinde v Evropě.